Zdravím vás, nacházíme se na Podlesí, kde prodávám byt o velikosti 2+KK 55 metrů čtverečních s balkónem. Je to moc pěkný byt, ke kterému si můžete v případě zájmu zakoupit i garáž. Je tady perfektní občanská vybavenost, jako jsou dětská hřiště, obchody, kousek zastávka, pošta, máte tady koupaliště a krásnou přírodu kolem, kde se můžete zajít se svou rodinou. Proto neváhejte, ozvěte se mi, rád vás vezmu na prohlídku. Mějte se pěkně a ahoj.